Ahoj, děti! Probíráme stranu 50 a již jsme se dostali ke třetímu cvičení. Tato strana je věnovaná porovnávání, tak asi budete porovnávat, ale dejte si na něco pozor, vy to zvládnete samostatně, ale nejdříve něco zkontrolujte. Uvidíme. Přerušte video, vypracujte cvičení a za chvíli porovnáme řešení. Skvělá práce. Nejdříve jste přečetli zadání. Porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší rovná se. A potom jste si prohlédli, jestli vždy budete porovnávat stejné jednotky. Jo? Takže tady jsou celzia, stupně, dobrý, gramy, kilogramy, zase gramy, dobře, hektolitry, litry, hektolitry, sekundy, hodiny, minuty. Je to všechno v pořádku. Mohla tam být nějaká záludnost, ale není. Tak podíváme se na řešení a zkontrolujeme to rychlejším způsobem. Budeme jenom říkat menší, větší, rovná se. Takže první sloupeček. Menší, menší, rovná se. Máte? Výborně. Druhý sloupeček. Větší, menší, větší. Dobře. Třetí, rovná se. Větší, menší. A poslední, čtvrtý. Menší, větší, větší. Máte? Nespěchal jsem? Výborně, všechno zkontrolováno. Tak dovedete použít i porovnávání, když porovnáváte teplotu, hmotnost, objem nebo čas.